tak, že já jsem na cestě, už jsem vyrazila a nemám klimatizaci, takže to bude vtipný, jako je 22 stupňů, respektive mám klimatizaci, ale není naplněná. Není naplněná, takže doufám, že se v tom autě tady neuvaříme. Bude muset moje spolujezdkyně to přežít, teďka pro ně akorát tady jedu. A všechno doufám mám zbalený, doufejme, že jo, to je vždycky balení, jak kdyby člověk jel někde na měsíc, protože potřebujete tamto, hento, tento, tento, kosmetiku, že jo, toto, oblečení mám jenom sportovní, nemám ani rifle, mám tepláky, legíny, takže jede se na wellness, sportovní víkend, takže by to mělo snad stačit. A víc jsem to jako neřešila, no úplně, bude to muset stačit. Na rande tam s nikým nejdu, takže to, že jo, no, i když nikdy nevíte, koho kde utkáte, že. A já si mám samozřejmě srandu. Takže jedeme, no a pak vám ukážu, až budeme na místě a provedu vás tam. I can tell you my problems, meditating my silence. But I keep pushing my pen, rotating my stylus. Brokenness feeling like sin, not no breath, low dollar. Used to be left on red, now all the girls go holler. Now all the girls go follow. All the fake friends gon' pile up. I need peace to borrow. Get that shit right back tomorrow. Somehow all the fans go bravo. Smile so much to hide my sorrows. Face the shaky in vibrato. Tam budu spinkat, asi pravděpodobně. Tady máme koupelničku. Čau. Je super, že je zvlášť záchod. A takhle je sprcha. To se jen tak nevidí. A úplně mě teda překvapilo, jak je to veliký. A tady ještě takový jeden VIP pokoj. Odkládací. Ale toto je pecka. Takže jsem za těch říkala, takhle jsem se nastylovala. Mám dokonce ocásek, který je velmi, velmi vtipný. Jak bych to řekla, co se týče k mému pozadí, je poněkud větší. Ale nevadí. Myslím si, že to jako bylo splněno. Měla jsem legíny, ale pak jsem si vzala ty svoje semíšové, protože přeci jenom kočička má být semíšová, že je oblišová. Takže tak, za chvilku mě to tady uškrtí. Je to velmi příjemný. Tak nevím, jak to budu muset mít dlouho. A už musím za holkama dolů. Hele, rychlej make-up, předělávka, linka křivá jako blázen. Ale jako taková rychlovka. Dobrý, ne? No, co myslíte? Dobré ráno, vítám vás tady, máme sobotu, akorát jsem se šla převlíknout právě na cvíčo a můžete vidět, že počasí nám krásně přeje, tedy úplně nádherně. A já jsem vám tady ukazovala už včera nějaký záběry, jdu to otočit. Fakt doporučuju, pokud jste tady někde v okolí Brna nebo se tady chystáte, je to u Blanska. Je to tady fakt krásný, jídlo výborný, snídaně výborná, samozřejmě jsem porušila svůj 14-denní režim, ale tak nevadí, na dva dny se to neposere a pak zase začnu, že jo, tak jak jsem začala, vám to jdu tady ukázat. Takže takhle, my tady máme takový samostatný apartmán, že k tomu můžete přijít vlastně i takhle přímo z parkoviště. Tady nahoře je školka dokonce lesní pro děti, takže to je fakt zajímavý. Mají super, že to tady mají. U nás v Prostějově, že jo, ve větším městě, dejme tomu, tady nic takového u nás není. No a takhle, tohle vlastně je všechno výběh pro ovečky, tam dole vidíte. A tam ještě níž jsou potom lamy, tam se dneska půjdu projít. Takže my máme takový výhled, tam máme Blansko dole.
No a takhle už vypadá ta naše teráska. Tady v Osamě na mě útočí. A takhle tady je tak jako teráska k tomu apartmánu, takže jako úplně skvělý, nádherný. I to zařízení, to jste viděli, že jo, to jsem vám ukazovala. Já jdu teďka cvičit akorát na 10:30. Najezená, napitá. Akorát teda noc nebyla nic moc, jsem se teda moc nevyspala, ale tak v cizím prostředí já to tak prostě jako mám. Plus měla jsem asi jeden aperol, když o to víc bych měla spát, ale nevím, možná to na mě má vedlejší účinek, jiný. A celkově asi člověk prostě vyjde z toho svého nějakého režimu a polštář mám svůj, Omnia jde se mnou, nebo jede se mnou, jela se mnou. A je to vlastně polštář specifický, který vám nemačká tvář v noci, řekněme, který je opravdu krásně uvolňuje šíji, krční páteř, vzhledem tomu, že já s tím jako teď už ne, ale měla jsem s tím velký problém, protože vlastně, kdo víte, že o 10 let jsem pracovala, normálně jsem svůj salon, nechty, kosmetika, řasy. A ono přece jenom taková to práce vás jako dost zatěžuje, co se týče krční páteře, celkově páteře, ale ta krční jako trpí nejvíc. No a samozřejmě počítač, že jo, teďka sedím u počítače, stříhám videa a tak podobně, mobil, to je další kapitola sama pro sebe. Takže opravdu polštář v tomhle tom dokáže velmi pomoct a zrovna teda polštář Omnia je na tohle super, byť je protivrázkový, takže máte tam bonus, že si díky specifickým výřezům po stranách polštáře nemačkáte tvář, když takhle na něm ležíte. Ale hlavní pro mě benefit beru, co se týče té krční páteře, uvolnění. A je fakt pravda, aniž bych si říkala, už předtím jsem měla jako polštář z paměťové pěny, ale až co mám teď omný, tak jak to člověk dokáže porovnat, tak jsem zjistila, že opravdu si teď víc odpočinu, nebo ta moje krční páteř je to úplně jako jiný. Už mám minimálně mě bolí krční páteř, to už musí být něco, jako že třeba přetížím, jo, při cvičení, nebo já nevím něco, respektive svaly kolem páteře, ale je to čím dál míň a fakt jako je v tom rozdíl. Takže pokud byste chtěli takový to svůj krásný polštář, buď pro svůj krční páteř a jako bonus samozřejmě protivrázkový, omlazující, ještě když si na to dáte hedvábné povlečení, tak je to úplná topka, tak za mě opravdu vřele doporučuji právě Omnia polštář. Takže dávám tady kódík, všechno máte pod videem a myslím si, že budete fakt spokojení. Abyste viděli, že nekecám, je tady se mnou i v mým hedvábným polštáři, právě tady po těch stranách jsou ty specifické výřezy. Já vám to ukážu asi bez povlaku. Standard Ecotex musí být. Ještě na tom bavlněný polštář, ten si já teď peru, ale abyste teda viděli, jak to vypadá, jo? Tady máte vlastně přesně specifický výřezy. Když si lehnete na bok, tak vám to tady nezmačká ten obličej. A takhle je to krásně přizpůsobený i pro tu krční páteř. Tady je to nižší, je tady takovej lehký důlek, díky kterému vám leží hlava, vlastně, nebo naučíte se i spát jako na zádech a že vám to podporuje krásně tu hlavu, jo, v tom dělíčku. Nikde vám neuhýbá, můžete si to tady pěkně opřít. Jako fakt za mě doporučuji a hlavně je skvělá ta velikost, co se týče cestování. Abych vám to ukázala ještě, jo, tak tady máte ten výřez a vy vlastně díky tomu si vůbec nemačkáte tady ten obličej, jo, běžně ty polštáře vlastně, když si lehnete takhle, jo, tak vám to tady zmáčkne, když tam máte ten polštář namačkaný, to kolo různě, no a díky tomu polštářku, že tam je ten výřez, tak máte tady volnou tu tvář, to znamená, že vám to se nemačká, mám ten telefon blbě. Jo, takhle to krásně tady máte. Když se lehnu takhle na záda, tak mi to krásně tady drží. Zlata, po asi 100 letech beru opravdu foťák, jakože foťák do ruky. Je to se mnou velká bída. Vždycky beru telefon. A já tady pracuji od rána, dělám reelska, stříhám reelska, titulkuju reelska a tak podobně.
No a chci se s váma nalíčit, protože já tady mám tolik nových věcí, já nevím, co mám dřív vyzkoušet. Nádherný novinky Deborah Milano, ty budou samozřejmě na videu, samostatný. Svoje novinky, co jsem si kupovala ze Sephory, jo, novou Natašu Denonu, tak tam nepochybuju. Pak jsem hrozně dlouho chtěla vyzkoušet Tarte, tady ten marakujový marakuja Juicy Lip. A mám tu, ještě jsem si tam brala, make-up Fenty Beauty. A Fenty Beauty vyhlášený pudr, mini natuře jsem si ho vzala. Ještě jsem to neskoušela, mám odstín butter, tak doufám, že to bude fajn. Už tady mám Catrice, celý novinky, samozřejmě na to bude celý jedno video. No a ještě mi přišlo tohleto, jo, z té, vlastně k té sérii Harley Quinn, nebo Harley Quinn, kterou už máme venku a přišlo mi to až teď. No, tak co vám budu povídat, že bychom si to jako vyzkoušeli. Já nevím, teďka všichni vydávají tady ten styl produktů, samozřejmě Tarte Vibe. Každé, Catrice to má taky, ale tohle to je příjemný, člověče. Musím říct, že ten Catrice mě moc neoslovil. Aspoň teda ta moje barva. Tohleto je zaručeně lepší. Přijde mi to možná i lepší fakt než ten Catrice. Musím to ještě znovu vyzkoušet. Čekám na nějaký další, přímo od Catrice, nějaký produktíky, který zase budeme jako promovat. Uvidíme, co to bude. Doufám, že co nebude ta limitka, kterou mám tady a kterou jsem si koupila. Ale tak nevadí, když to bude krásná soutěž pro vás. No takže takhle to jako vypadá. Barva pěkná a je to moc příjemný, teda musím říct. No a ten Tarte, uvidíte to určitě asi buď někde ve vlogu se, možná teď ve vlogu se nalíčíme, nebo zase bude samostatný video se Sephorou. Odhlasovali jste si, že někteří ano, někdo prostě máte rádi ten high-end, jo? Tak vám tam řeknu svůj názor na Tarte. Pak jsem si tam ještě objednala tohleto, což je The Super Balm od Essence. Peťa Lovely Hair ho strašně vychválila, takže jsem si to objednala. Dokoupila jsem si ještě tuhletu rtěnku z této série vlastně těch nových rtěnek The Slim Stick, protože jsou fakt super. Velmi příjemný, pěkně se s nima pracuje, tím, že jsou tuškový, tak se pěkně nanáší. A jsou takový jako dlouhotrvající, takže se hned neslížou, nespapají. No a vzala jsem si, čekejte, takový nádherný odstín, korálovej. Protože jsem si říkala na léto, že by se to mohlo hodit. Já mám ráda v létě takový do oranžovatý věci. Věci, rtěnky. No ale nevím, jestli jsem vám tady říkala o lescích od Nocou Fanny. Od Nocou Fanny Anny. Vůbec nevím teď. Každopádně mám jedno reelsko, bude na Instagramu, mrkněte. Asi to dám pravděpodobně, doufám, že se to vleze do minuty, takže dám na YouTube Shorts. Protože ty lesky jsou taky super. Sérii samozřejmě, mám i ten zbytek, to znamená rozjasňovač, vzala jsem si to v odstínu 01. Vím, že Saša Deli Glow vychválila tyhle ty rtěnky narty od Catrice, ty nový, takže to jsem si vzala teda v obou odstínech, protože to mají být lip tinty, to znamená, že vám zůstanou nartech a ano, hydrating lip stain, což je super, já nesnáším, že to tak musím říct, nesnáší matný rtěnky, protože mě to extrémně vysušuje rty. Pokud má někdo výplně kyselinou hyaluronovou, tam to asi zvládá líp. Ale proto já miluju buď lesky, nebo nějaký balzámy, a nebo samozřejmě klasické rtěnky. No a když je to nějaký tint, který vám tam nechá ten stain, tak je to úplně ideál, takže jsem zvědavá. A vzala jsem si tam i tu masku, protože já miluju masky na rty, noční, všecko, co je hydratační, výživný, na rty prostě beru. No a samozřejmě i tu jednu. Jsem chtěla říct rtěnku, ale tvářenku ve styku a samozřejmě tady s tím hezkým štětečkem na zapracování. No, takže na to bude celý jedno videjko. A ještě jsem dostala teda dárek z Pink Pandy, jo, to není spolupráce. Tady je to sérum, ale tak to úplně nepotřebuju. Ještě jsem si tam vzala tohleto, což je štěteček teda z té nové série, protože ten štětec na make-up je úplně super. Mám i klasický štětec na stíny, ten je takový hřitčí, ale dobrý, takže jsem si ještě říkala, že zkusím blender, abych vám mohla říct, jestli ten blender je taky fajn. A tohle to mě zaujalo, to taky teďka obletělo celý Instagram a já nevím, kde co všechno, Baby Got Blush je a Baby Got Blau, Glow, což je tohleto rozjasňováč, no tak uvidíme, jaký to bude.
jsou to tady ty houbičky, teďka hrozně to jako frčí. Takže tož tak, to je můj nákup z Pink Pandy a strašně mě bolí ruka. Budete se smát, co včera, jo. Včera jsme byli tady u nás v Prostějově s Eliškou ve městě a ona chtěla tam nějakou čokoládu prostě z automatu, tam jsou takový americký, oni to pak vidí ty děcka na YouTube a hrozně to chtějí prostě zkusit. Nějakou čokoládu nebo co, nebo křupky, no a já jsem omylem jako vzala tohleto místo té čokolády a on to asi bude nějaký energeťák, což u nás někdo pít nebude, tak musím vymyslet, komu to dám. No a ještě, když už teda jsme u toho, tak mi včera přišla knížka. Dívejte se, takový tip, jo. Žena je láska. Dovol svému muži nosit tě na rukou, budu číst, pak vám dám zpětnou vazbu, pokud si na to vzpomenu, doufám. Ale hrozně k tomu byly pěkný reference na tom webu. Doporučila mi to moje kamarádka. A hrozně tam tomu, jako, hrozně ty ženy tam jako děkovaly za tu knížku a že jim to změnilo prostě život a tak, no. Takže jsem zvědavá. Než by mě můj muž jako nenosil už teď na rukou, nebo jak to říct, ale stále jsou určité věci, které my jsme třeba chtěli změnit, jo? Myslím si, že to tak máme asi úplně všichni v těch vztazích, že všechno není stoprocentní. A vždycky je chyba na dvou stranách, jak u ženy, tak u muže. Stále se máme co učit. Každej si myslím a je to prostě o tom nějak ten vztah jako budovat, že jo? A pořád se nějak jako nezdokonalovat, ale víte, co ti myslím. No, už půjdu pryč s tím kecáním. To moje čelo zítra jdu znovu na pana B. Na pana B. Tak už se celkem těším, že zase budu chvilku bez vrásek. Hlavně teďka na to jaro, léto, když se člověk pořád mračí. A už se to tam zase ukazuje. No a jdeme se teda něčím nalíčit. Ještě k tomu všemu, aby toho nebylo málo, tak mi přišly produkty z Urban Decay, což je vlastně teda high-endová kosmetika. Díky El Niño jsem se dostala do testovačky, nebo jako do možnosti testovat. No a co tam teda jsem já dostala? Podkladovku, jejich vyhlášenou podkladovku na oční stíny, pod oči. Primer, eyeshadow primer. Takže jsem na to extrémně zvědavá, v čem to bude tak jako úžasný. Pak tu máme jejich vyhlášený long-lasting makeup setting spray. Takže spray na zafixování makeupu. Je pravda, že už čím dál víc jako se snažím ho používat, ježiš, on je celý nějaký zaprášený z té krabičky. Jo, to je prostě jejich klasický all-nighter, který já znám už kdysi dávno, ještě když vydávala videa. A teď mi je Babora, jak se jmenuje. Ona už netočí videa, ona už vlastně ani není aktivní na Instagramu, přitom má tolik followerů, že si člověk pak jako vždycky řekne, tak kdyby třeba Peťa Lovelyhair přestala vlastně úplně všechno vydávat a úplně se ztratila z Instagramu, že si pak člověk řekne, co se vlastně stalo tomu člověku, že to takhle úplně opustil, jakože úplně nastal v něm takovej zlom, že úplně to přestal jako dělat, jo, něco, co vlastně miloval a co ho bavilo. Hrozně zvláštní, úplně by mě zajímalo to pozadí té věci, protože já jsem v pozici, že třeba si přeju mít 100 000 odběratelů a dosáhnout nějaké té mety a oni už to dosáhli a pak toho nechají. Takže by mě vždycky jako zajímalo, jako čím to je. Je pravda, že ona byla velmi mladá, začínala točit velmi mladá v nějakých 15 a myslím si, že pak člověk třeba projde nějakou osobní krizi, řekněme, a pak jako přestane točit. Já vám tady napíšu, jak se jmenuje, protože si za boha teď nevzpomenu. Určitě si myslím, že některý z vás, který hodně sledujete youtuberky, beauty youtuberky, že budete jako vědět. Já si prostě nevzpomenu. No a ta tam vždycky hrozně ten, tady ten all-nighter Urban Decay, nebo celkově značku Urban Decay, kvitovala, že jako super a že nejlepší a tak. No, pokračujeme v krásový jízdě a mám tu Naked 3. Z oční stíny Urban Decay, nádhernou paletku očních stínů v neutrálních odstínech, která se ale teda blbě otvírá. Zalít do těch rohů, ještě že mám ty drápy, které nutně potřebuji předělat. A takhle jsou tam neutrální, protože naked, že jo, takže neutrální oční stíny od A do Z na takový to běžný líčení, samozřejmě uděláte s tím určitě něco výraznějšího. Já jsem měla kdysi paletku Smoky, kterou jsem prodávala v bazárku a vím, že ty stíny byly jako fajn, akorát já se nemaluju do černa, proto jsem jí jako prodala. Takže o to víc se těším, až si spolu vyzkoušíme tuhletu paletku. A úplně poslední, a já miluju řasenky, takže to mi udělalo neskutečnou radost, že si spolu otestujeme
tuhle tu řasenku, která teda má dělat nějaký extrémní efekt, jo. Bigger, blacker, deader. Prostě větší, delší, hustší. Takhle nádherně to vypadá. Takový kvalitní obal. Kartáček je takovej jako klasický, hustý, jako bude určitě z gumových štětin, to každopádně nebo vypadá. Ale není jako ve tvaru přesýpací hodin, který já upřednostňuji, protože to pak hezky zatočí ty řasy. Takže to si asi teďka jako vyzkoušíme. Spojíme to s nějakýma dalšíma produktama. Třeba, mám to nachystané, že si vyzkoušet tenhle ten nový BB Skin Editor matující finish 12-hodinový blablabla 7 v jednom beauty balm. Takže tohleto si chci vyzkoušet s váma, protože v tom videu Riano nestihneme všechno, já to potřebuji teď vyzkoušet. Mám tady BBčko, to jsem si zkoušela včera, teďka si chci zkusit tohleto, ještě tam mám make-upy, jo, takže proto a já doufám, jdu rovnou do toho, že bude momentíček. No, mohlo by být, a tohle je jední, jo, to je dvojka. Tak já jsem se přehmátla, protože já potřebuji určitě jedničku. Protože si myslím, že ta dvojka na mě bude tmavá. Ukažte, rozmasírujeme to, i když teďka na léto asi ne. Možná můj letní odstín dvojka je úplně v pohodě. Takže já to zkusím. Příjemně to voní. A já si myslím, že to je prostě inovovaný, předělaný, řekněme, make-up, který oni stáhli z prodeje, vlastně Ariánu. Tohleto. To byl můj oblíbený, to jste tady ode mě viděli. Pure Touch Tinted Moisturizer SPF 20. Nebo je to prostě z podobné série. Protože dívejte, jo, je to velmi podobný. I ten obal. A jo, shake well before using. Vidíte, já jsem nedělala shake. A tohle jsem měla jedničku právě, Stop Face. A sedělo mi to úplně super. Proto teď se bojím, aby ta dvojka nebyla tmavší. Trošku bude, jako jo, trošku jo, ale k mému opálení to bude fajn. Můj letní odstín to bude OK. Takže já, když už jsem si to tam dala, dám si to na druhou stranu. Tak já se k vám tady trošku přiblížím. A ještě, aby toho nebylo málo, tak dokonce ještě mám cute box, jo. Takže mám toho fakt hodně. Já si to tady musím trošku nějak jako upravit. Jdem to rozpracovat. Já jsem zase bouře, že jo, já melu. Doufám, že mě stíháte. ADHD hadra, takže to jsem prostě já. Vůně je taková, víc mě asi voněl tam ten klasický jejich BB nebo ten skin hydratační krém, který už vlastně teda nemají. Asi bych zvládla i malinko světlejší, ale já jsem se natírala samoopalovákem, už je to teda zase skoro týden. Bože, budu to muset zase doladit. Tak si myslím, že jako dobrý. Hele, není to špatný na to, že to je matující. Dobrý, budeme pokračovat. No a já prostě chci nutně vyzkoušet ten pudr Fenty Beauty, protože už ho tady mám tak dlouho, ještě jsem na něho nesáhla. Takže to je ostuda. Že si tady fixnu trošku obočí a dám si korektor, protože bez korektoru nejedu. Tady si jenom takhle, já mám hodně, vidíte, docela tmavě nabarvený obočí od kamarádky. Mám to vlastně, teďka je to čtvrtý den, ale je to super, zase ono to vydrží, že teďka nemusím to ani vlastně jako dokreslovat v podstatě téměř. A nakreslila, prostě udělá mi to docela hezky široký, takže to vypadá úplně skvěle. A jenom to takhle zafixuju průhledným gelem, který je naprosto skvělej. Breeze Frau? Brow Freeze Gel. Ježišmarja, já to mastím. A krásně to drží, fakt je dobrý. Tak, já si tady dám můj oblíbený, protože ho tady mám po ruce a je světlejší, takže si ho ťupnu i takhle trošičku na ty tvářičky, protože vidíte, že ten odstín je dobrý, že je světlej a tím si trošku skoriguju právě, že ten make-up je malinka, to takový tmavší a je to Skin Optimizer Diva Loves Me, moje oblíbená, nebo značka, můj oblíbený korektor z této značky, Under Eye Concealer, skvělej. Tak, zapracuju. No, dívejte, hned to vypadá, že jsem si konturovala tvář a v podstatě jo, konturuju si to, ale takovou jinou metodou než klasickou, že bychom použili bronzer, jo, nebo nějakou konturovací tyčinku. A tím mám jako vlastně vyřešeno a už můžu použít jenom tvářenku a je to. Já jsem včera tak vymrzla venku. Řekněte mi, co to je, jo, 25 stupňů a týden na to jako
s Bídou 7 někde tam, jo. Jsem tam kecala. S Helčou jsme se seznámili, s kolegyní. Ona je influencerka, youtuberka, má i tiktokerka, řekla bych, hlavně předně, no tak všechno dohromady, ale TikTok jako tam má nejvíc těch sledujících. Jsme zjistili, že vlastně jsme tady z jednoho místa, řekněme, téměř, bydliště, a tak jsme včera byli na kafe, nebo tak jako si posedět, kecat, podrbat. Bylo to fajn vždycky takhle s někým z oboru si předat nějaký zkušenosti. Takže jsem ráda, že tady mám někoho takhle, že jo, v okolí, protože jinak jsou všichni z Prahy a někde prostě z Čech a úplně se tak jako k sobě nedostanem. V komentářích jste se mě mimochodem ptali na výživu na řasy. Stále dokola tady pořád doporučuju Sinuvel, takže nic novýho. Mám ji tady schovanou v taštičce cestovní ještě z víkendu a musím si ji vytáhnout, ať si to natírám, protože musíte udržovat, jo? Začínáte jednou denně po dobu 2 měsíců a potom máte udržovačku 2x, 3x za týden, máznete večer před spaním na čisté víčko a fakt doporučuji za mě žádný pálení, žádný negativní začervenání, nic. Má to super silikonový aplikátor, takhle vám to ukážu, takže žádný štětečky, žádný nevím co, krásně se to s tím aplikuje, je tam daná přesná dávka, kterou potřebujete, jo, na tu jedno, na to jedno nanesení. Platí tam můj slevový kód BARA, nebo BARA, na 10% slevu. Každopádně slevička, je tam doprava zdarma a je tam dárek, jo, takže využijte určitě, pokud byste chtěli, tak nezapomeňte na ten slevový kód. Já už si tady otvírám Fenty Beauty Puder. Je to teda miniaturka. Je tam taková pediaturní i ta labutěnka. Já přemýšlím, jestli to jako vůbec využiju. Nasypu si to sem. Ten pudr je velmi, velmi vyhlášený. Jo, ještě Huda Beauty, ale tohle to je opravdu velmi vyhlášený pudr. V čem je tak výjimečný? On by měl být velmi lehunko namletej, samozřejmě. Je to pudr takový transparentní, takže tím pádem ho využijou všechny barvy pleti, ale mají několik odstínů. Jo, takže určitě je dobrý to na to mrknout. Hele jako, něco na tom asi bude. Že to je fakt úplně lehunkej pudr. Lehunko namletej. Nesmíte to ale přehnat, podle mě. Já už teďka jsem si tam toho dala asi dost. Jakože stačí fakt málo. A mně přijde, že už to trošku jako cítím na té pleti, že je to zapudrovaný. Což nemusím, ale nevadí. Máme All Nighter fixační spray, kterým to doladíme. Protože ty fixační spraye, mimo to, že teda zafixují make-up, tak vám ještě tak jako spojí všechny ty vrstvy dohromady. A ještě když je to třeba hydratační fixační spray, tak ještě tam dodá nějakou tu hydrataci. No tak co říkáte té pleti, jako lehunko zafixovaný, jako asi dobrý. Uvidíme během dne, jak se to bude tvářit. Ještě si tam dám tvářinku, nic, tu si dám tady novinku Essence, to jste už viděli ve videu, jenže ona je tak nádherná, prostě, že já si ji dám zase. Dám si ji znovu, jo, protože to je tak multifunkční barva. Přesně podle mého gusta, ještě s příjemnou vůní. To bychom měli. Hele, půjdeme na Urban Decay spray. Jo, aha, tam je ještě takhle uvnitř vršek, takže to má 2 vršky. Zajímavý. Bojím se. Hele, stříčka asi dobrý. Nejdřív jsem si říkala, že to bude dělat velký kapky, ale není to nic jako úplně, jsou 100x horší, jo, jsou 100x horší. Samozřejmě L'Oreal nový fixační mist, 3-vteřinový, který vypadá jak lak na vlasy a stejně tak jako stříká, tak to je úplně jiný styl, ale tohle to je taková jako klasika, která prostě občas nějakou tu větší kaňku jako udělá. Myslím si, že tomu se úplně jako nejde vyhnout tady u těch klasických fixačních sprayů. No ale co říkáte na pleťovku? Něko líbí se mi to. Občas se mě ptáte na podkladové báze, na podoční stíny, který já teda nepoužívám. Já si víčka připravuju tak, že si tam dám korektor, klasika, zapudruju. A dostačující, jo. Aha, ono to má, dívejte se. Já jsem myslela, že to bude klasický, jako že to tam vymáčknu. Tak jdeme na to. Dám to prstem, teda to rozprostřu na to oční víčko. Pokud máte mastný víčka, problematický víčka ve smyslu, že fakt se vám slívají oční stíny, nevydrží vám to, potí se vám víčka, protože každý to fakt máme jinak, jo. Tak to podpořte nějakou tou bází pod oční stíny a budete vidět, že to určitě jako bude lepší.
A tohle to vím, že je jedna z top bází podoční stíny. To vím, že kolegyně jsou z toho vždycky jako byly z toho vždycky nadšený. Já jim plně důvěřuju, ale teď si to teda vyzkoušíme v praxi. Vypadá to dobře. To víčko je takový zamatový. Zhaslo nám tady sluníčko. Takže já si zkusím rožnout své sluníčko. Chci se přesvítit, jenom tak trošku. Lepší, že? Je v tom teda i štěteček takhle. Zkusíme ho použít. Když jsme v tom, jdeme do toho. No a samozřejmě matnej stín, pokud je matný, jo, vypadá to, že je matný, fakt takový jako sametový. Je tam velký zrcátko, takže aspoň můžu použít. Takže pigmentace super. Pak tady máme nějaký už takový třpitivější stíny. Já zkusím tady tu jakože blender stranu. Dám si odstín limit. Tady tu matnou. Tuto. Takovou světle právě hnědou přechodovku. Tomu by měla sloužit druhý konec toho štětce. Samozřejmě to není blender jako blender, ale myslím si, že nalíčit se s tím určitě bude dát. Mám trošku pocit, vidím tam takovej růžový podtón, což mě osobně nevadí. Ale nebude to asi úplně pro každýho. Takže bacha na to, když tak se podívejte na nakedku, oni jsou 1, 2, 3, jo? Takže každá bude s jiným podtónem. Mrkněte když tak na to. Ale takhle jako dobrý. Namalovat se s tím určitě dá, ale není to žádná sláva teda. Jo. Jdeme dál, jdeme do Nooner. Tady do té tmavší, takové jako hnědé. Stále jsem v matných, jo? Stále jdeme do matných. Dám si to tady do toho vnějšího koutku, který si tím... Tak tady už ta pigmentace je velmi, velmi slušná. Tak to jako vytáhnu. Včera, jak jsme seděli s tou Helčou, tak ona byla krásně nalíčená, úplně dokonale, jako se připravila na schůzku s beauty blogerkou a já jsem měla svůj klasický každodenní look s rozjasňovačem, řasenka a prostě šluz. Takže jsem si v duchu říkala, to jsem teda se mohla asi líp namalovat, ale já to beru tak, že není tam o tom, aby jsme se předháněli, která má lepší make-up, ale že prostě se jdeme poznat a pokecat a předat si zkušenosti. Hezky se s tím pracuje. No, co si o tom myslíte? Pak už jsou tady nějaký trošku jako shimmer. Jo, už to není úplně matný, ale hezký. Takže ukažte, já to tady musím nějak uzkoušet. Hele, zkusím to tím štětečkem, tím plochým. Ale jo, jako šlo to i tím štětcem, nemůžu říct. Ale samozřejmě není štětec jako štětec. A tohle to je moc hezký, takový jemný, třpitivý odstín. Jsou to třpitivky takový jemňoučký, jo? Nehledejte tady v tom nějaký výraznosti úplně. Ale často ty high-end paletky takhle jsou, jo? I třeba Dior a tak podobně. A tady dopředu si dám ještě odstín Dust, což je druhá. Světlunko, taková tělová, ale se třpitem. Ale dobrý, pěkný. Já ještě zkusím úplně ten nejtmavší. On má teda v sobě shimmer. Pigmentaci má teda velmi slušnou a tím plochým si takhle jenom dořas aplikuju ten tmavý oční stín, abych si stmavila vlastně ty řasy těch kořínků. Můžete to samozřejmě udělat štětcem na oční linku a ještě dodám jako takovou hloubku a definici. Tím zbytkem, co mám na tom štětečku, projedu spodní oční linku. No a jde to vidět, dívejte, úplně se to stmavilo. Můžete i trošku povytáhnout, jakože rádový takovou linečku a máme hotovo. Mně to takhle asi stačí. Jsem úplně zatáhlo. Se mnou je úplně tma. Ještě, že tady mám to svoje úžasné světýlko. Tak, pokračujeme teda tou zmíněnou řasenkou. Na to jsem extrémně, ale extrémně zvědavá. No tak už při prvním nanesení vidím, že bude dělat krásný výrazný efekt. Teď jsem si celou tou řasenkou opatlala tady záclonu. Nevadí. Je velmi mokrá teda, musím říct. Troufám si říct, že až vyschne, tak bude super, ještě lepší než je teď. Už teď dělá krásný výrazný efekt, ale je velmi mokrá, to znamená, že malinko může mít tendenci slepovat. Nevím, jak to úplně vidíte vy, ale efekt je nádherný. Jako jo, to každopádně je to taková ta řasenka z těch výrazných řasenek, takže to je přesně podle mého gusta. Schválně mi napište pod video, kterou řasenku jako z high-end už jste vyzkoušeli. A je vaše top třeba takovou Better Than Sex od Too Faced, která je vyhlášená celosvětový takový bestseller. Nebo třeba Yves Saint Laurent, YSL, jak se říká, nebo takový ty fakt jako, jo, ikonický řasenky. Protože se přiznám, že já jsem měla od Benefitu, všechno, co jsme tady spolu testovali, ale nebylo jich zas tak moc. Toť líčení, ještě možná něco na ty rty, že jo? To se mi nebude teď hodit, jo? Tato řasenka od Essence se mi nebude hodit.
Ale zkusíme tu barvu, jde na to. Ty jo. Tomu se říká teda jako barva, jo. Nádherná. Krásná. Jako k tomuto líčení si nejsem úplně jistá, i když ono je takový neutrální, k mikině se to nehodí. Ale to je tak jako příjemná rtěnka, zároveň teda trošku něco víc vydrží než klasický rtěnky. Ten odstín je to Nice Spice 100, kolik? 6? 8, 108. To je opravdu spicy, to je opravdu spicy. No ale ještě si dáme tady ten Maracuja Juicy Lip, protože vám ho chci ukázat. No ale musím si teda stáhnout samozřejmě tuhletu matnou rtěnku, nebo je, ona je taková sametová matná. Mám v takovýmto odstínu, takovým jako každodenním strawberry, takže byste si řekli, to je vlastně plastový, no to je všecko na stejný brdo, jo, já to tady mám. Všecko je to takový jako dňůb, jo, dívejte se, ale tart je určitě takový jako silnější ten hrot. Je to malinko jiný, každopádně teď se s tím roztrhl pytel, přesně tady s těma dupama. Má to určitě vymakanější tady ten aplikát, nebo ten mačkací mechanismus. A opravdu je to takový jako máslíčko, jo. Je to strašně příjemný. Tohle to teda je takový opatlaný trošku, že to je fakt takový máslíčko úplně. Je to fakt velmi specifický produkt a určitě budu chtít vyzkoušet ještě další ty. Tam jich je víc, ještě je šimara, že tam má třpitky. Krásný lesklý efekt. Výživa. Jako tohle je luxus na rtech, jo, to jako nemůžu říct. Ale i tohleto esence je velmi příjemný, to mě dneska teda fakt jako překvapilo. No, takže to je takový pěkný každodenní odstínek, jako zrovna tady to strawberry. Dejte mi vědět, jestli jste vyzkoušeli už taky od Tartu něco, ale mně se celkově ta značka líbí, ten design, líbí se mi i ty oční stíny a vždycky na to jako... Kurňa, ticho, telefone. Vždycky mám na to jako, že si něco koupím, ale nikdy na to nejsou žádný promo akce, jo, na tu značku. Takže bacha na to, pokud čekáte na nějaký promo akce a chcete si koupit něco Tart, tak na to promo akce neplatí, to jenom abyste věděli. Takže šetříme a utrácíme a my jsme dneska hotoví, co se týče líčení. Já si myslím, že už toho v tomto vlogu bylo dost, takže vám děkuju za pozornost, doufám, že vás to bavilo. Měli jsme tady líčendo, měli jsme tady výlet na můj wellness, víkend s holkama a hlavně teda ještě připomínám samozřejmě slevový kód na Sleep and Glow, to znamená na Omnia, polštář nebo další věci, které byste si ve e-shopu vybrali. A myslím si, že do konce dubna, tuším, ale... Všechno vám dám do popisku pod video, odkazy, všecko vám tam dám. A fakt za mě ten polštář doporučuji. Malej, skladnej, funkční, můžete ho brát na cesty, topka za mě úplně skvělej. Tak jo, já vám děkuju za pozornost, to vždycky říkáme, kdybych byla v nějakých zprávách, ty vole. Děkuju, že jste se dívali až do konce na video, mějte se krásně, no a budu se na vás těšit jako vždy u dalšího videa. Ahoj! Used to be left on red, now all the girls go holler. Now all the girls go follow. All the fake fans gon' pile up. I need peace to borrow, get that shit right back tomorrow. Somehow all the fans go bravo. Smile so much to hide my sorrows. Faith is shaky in vibrato.